Olympijské hry. Podívejte se na tohoto nádherně elegantního atleta. Toto je olympijský ideál. Má přímo božskou postavu. Je těžké uvěřit tomu, že uběhl maraton. Vypadá, jako by přišel z obchodu támhle na rohu. Neuvěřitelný výkon jednotlivce. Přesně, o tom to všechno je. Triumf jednotlivce, chápeš to? To je nade všechny týmy, nade všechny národy. To je o vítězství. A pamatuj si, nikdo nemá rád poražené. Nikdo. Ano, tati. A tady máme opět olympijského zajíčka, hlavní maskot her. Podívejte se na to, zajíček laškuje s jedním z rozhodčích. No, pane bože, co mají zajíci společného s olympijskou myšlenkou? Tam má být o člověku s dokonalými svaly, ne o zvířatech. Páni, koukejte, mají fotbalový trička Pepe Donatyho. Je nejlepší z olympiády. Já jsem z něj Pepe Donaty je tak krásnej. Kdyby všichni kluci byli jako on, krásný a svalnatý. To mluvíte o mně? No jasně. Ty se s Pepem Donatým vůbec nemůžeš srovnávat. Jsi padavka. Co tím myslíš? Já jsem nejsilnější z celé třídy. Myslíš snad nejslabší? Ty se s námi nemůžeš měřit v žádném sportu. Čau, poraženci. Chcete na olympiádu? Strať se, příšero. Já jsem nejlepší ve všem. Vy nemáte šanci. Já jsem chlapák. Tak proč je nevyzveš na olympijský souboj místo toho, abys tu tlachal? Dobrá, zítra ráno na poli za Tomasovým domem. A všichni, jasný? Připravit! Ke startu! Dobrá, připravit. Prohrát? To není fér, počkejte! Jo, vyhrála jsem! Tohle platí, měl jsem v botě kámen. Tohle celý byl tvůj nápad, blbečku. Teď prohrávám. Věř mi, tenhle vyhrajete. Vyhráli jsme! Tak je to! Ty to namazal kolik, požadujeme opakování. Nedokážete se smířit s porážkou, ha? Ty jsi podváděl. Cože? Někdo podváděl? Klid, co se stalo? Měli jsme olympijský závod, prohrávali a začali podvádět. Podvádět? Měli byste se stydět. Když jsem byl ve vašem věku, nikdy jsem nepodváděl. To vám povídám. Samozřejmě byli jsme z jiného těsta. Podívejte se na sebe, jste pořádný padavky, budiš k ničemové generace poražených. Má pravdu. Jsme poražený. Budeme si to muset přiznat. Mluv za sebe. Moji tloustnoucí rodiče určitě nejsou ve sportu lepší než já. Pojďme, pokračujme v závodech. Musíš nás z toho teď dostat. No, poslouchejte všichni. Závod je ukončen. Musíme se usmířit a soutěžit proti rodičům, ne proti sobě. Co to má za smysl? No, když vyhrajete, tak vám koupí trička Pepe Donatyho. Dobrá, ale když prohrajeme? Nemůžete prohrát. Vaši rodiče jsou moc starý a unavený. Vítejte v domě potravin. Dnes vám ukážeme, jak připravit delikatesní krémovou omáčku se šťavnatou slaninou a propečenými vepřovými plátky. To zní lákavě. Tak, Franku, co máš na práci? Vyzývám tebe i ostatní rodiče na soutěž proti nám. Zítra ráno za Tomasovým domem, milý tatínku. No, víš, tatínek je poslední dobou moc zaměstnaný člověk. Ale no tak, bude to docela zábava. Možná bychom si mohli udělat piknik. Hned zavoláme matce Mimi. To je vše? Jak budeme závodit? Je tu ještě jedna věc. Jestli vyhrajeme, budete nám muset koupit trička Pepe Donatyho. Ty, Filuto, pojď sem a hezky mě obejmi. Objímat někoho z cizího týmu? Nikdy! Nezapomeň, že jsi nám všem slíbil trička Donatyho, když vyhrajeme. Jasný? Jasný? Dobrá, ale pak vy budete muset udělat něco pro nás, když vyhrajeme.
Co nám uklidit garáže? Naše garáž by to potřebovala. Je tam nepořádek. Ujednáno. A ještě jedna věc. Pro nejlepšího atleta dnes jsem daroval speciální olympijský úbor, který byl vyroben jen v omezeném množství a který si vezme na sebe při slavnostním průvodu městem. Jídlo je hotové. Pojďte si vzít. No tak začneme. Neboj se, Franku. Čím víc se dají, tím lépe. No tak snad začneme. Na co čekáte? Milí diváci, organizátoři her se rozhodli, že dnešní soutěže budou pro prudký déšť zrušeny. A teď do studia. No, panávky, co je to za lidi? Pro malý deštíček, haha. Jsou to přece sportovci, atleti, siláci. Kde mám tepláky? Musím jim to ukázat. Můžete mi podat majonézu? Majonézu? Nevíte, že je to nezdravé? Co se to tady děje? Piknik? Jsem snad jediný, který se věnuje rozvoji tělesné kondice? Musíš pořádně jíst, když máš být fyzicky fit. Máme tady opravdovou atletickou soutěž. Rodiče proti dětem. Rodiče proti dětem? No, tak na co čekáme? Připravte se, přestaňte se spát, je čas bojovat. Ty jsi pitbull, viď? A to můžeme vzdát. Co ti myslíš vzdát? Jerryho táta může být dobrý, ale i v nejhorším týmu. Ty porazíme. Sival ryba uvízlá na suchu z cesty. Vidíš? Takhle se to dělá. Dělej, Lindo, dělej, házej, Lindo, dělej, no tak. Pohni mi z cesty, s těma ručičkama nemáš šanci. Teď si můžeme dovolit chyby. Dávej pozor, co děláš. Chováš se jako dítě. Tohle je týmový výsledek. Tým? Já nehraju v žádným týmu. Tohle je individuální osobní výsledek. Jeden muž proti celému světu. Trofej patří vítězi. Hele, on soutěží ve všem. Jestli prohrajeme, bude to tvoje vina. Počkejte, vím, kde nemůže být sám. Další soutěž, štafetový běh. Připravit a na místa. Pozor! Nemáte šanci. Start! Běž! Za chvíli je tu předávka a pak... Hej! Nemůžeme prohrát, já se o to postarám. Běž, Lindo! Běž! No to běž! Jdi mi z cesty. Franku, no dělej! Vyhráli. V pravidlech je psáno, že musíš držet kolík, když probíháš páskou, to platí. Je vám to jasný? No ale ty jsi běžel celý závod sám. To není proti pravidlům. Ne, důležité je, že jsem pořád držel kolík, takže jsem vyhrál. Opět. Vyhráli jsme, ale cítím se nějak zahambený. Jo, všechno zkazil. Myslela jsem, že to bude hezký rodinný den. Jak můžeme zastavit toho strašného maniaka? V žádném případě nedám speciální olympijský úbor tomu bláznovi, ale no, to jsem neobjednal. Aha, perfektní. Trofej patří vítěz. Že ano? Protože to tvůj táta všechno zkazil. Ty budeš muset uklidit všechny garáže. Jménem všech rodičů bych ti chtěl pogratulovat k tvému dnešnímu úžasnému individuálnímu výkonu. Děti utrpěly těžkou porážku. Na znamení našeho obdivu ti zde věnujeme unikátní olympijský úbor pro tvůj vítězný pochod městem. To si na sebe nevezmu nikdy. Je spravedlivé, že kolo vítězů patří tobě. Pamatuj, jeden muž proti světu. Už nemůžu. Můžu si odpočinout. Další je Rojova a pak ti zbývají ještě 3 garáže, Jerry. Je to tvoje vina, Jerry. Vyzveme rodiče.
Úžasný nápad. Ahoj děti, je čas na olympijský pochod. Všichni milují vítěze. Olympijské hry. Podívejte se na tohoto nádherně elegantního atleta. Toto je olympijský ideál. Má přímo božskou postavu. Je těžké uvěřit tomu, že uběhl maraton. Vypadá, jako by přišel z obchodu tamhle na rohu. Neuvěřitelný výkon jednotlivce. Přesně, o tom to všechno je. Triumf jednotlivce, chápeš to? To je nade všechny týmy, nade všechny národy. To je o vítězství. A pamatuj si, nikdo nemá rád poražené. Nikdo. Nikdo. Ano, tati. A tady máme opět olympijského zajíčka, hlavní maskot her. Podívejte se na to, zajíček laškuje s jedním z rozhodčích. No, pane bože, co mají zajíci společného s olympijskou myšlenkou? Tam má být o člověku s dokonalými svaly, ne o zvířatech. Páni, koukejte, mají fotbalový trička Pepe Donatyho. Je nejlepší z olympiády. Já se zrazil blázni, Pepe Donaty je tak Krásnej. Kdyby všichni kluci byli jako on, krásný a svalnatý. To mluvíte o mně? No jasně, ty se s Pepem Donatým vůbec nemůžeš srovnávat. Jsi padavka. Co tím myslíš? Já jsem nejsilnější z celé třídy. Myslíš snad nejslabší? Ty se s námi nemůžeš měřit v žádném sportu. Čau, poraženci. Chcete na olympiádu? Strať se, příšero. Já jsem nejlepší ve všem. Vy nemáte šanci. Já jsem chlapák. Tak proč je nevyzveš na olympijský souboj místo toho, abys tu tlachal? Dobrá, zítra ráno na poli za Tomasovým domem. A všichni, jasný? Připravit ke startu! Dobrá, připravit. Prohrát? To není fér, počkejte! Jo, vyhrála jsem! Tohle platí, měl jsem v botě kámen. Tohle celý byl tvůj nápad, blbečku. Teď prohrávám. Věř mi, tenhle vyhrajete. Vyhráli jsme! Tak je to! Někdo namazal kolik, požadujeme opakování. Nedokážete se smířit s porážkou, ha? Ty jsi podváděl. Cože? Někdo podváděl? Klid, co se stalo? Měli jsme olympijský závod, prohrávali a začali podvádět. Podvádět? Měli byste se stydět. Když jsem byl ve vašem věku, nikdy jsem nepodváděl. To vám povídám. Samozřejmě byli jsme z jiného těsta. Podívejte se na sebe, jste pořádný padavky, budiš k ničemové generace poražených. Má pravdu. Jsme poražený. Budeme si to muset přiznat. Mluv za sebe. Moji tloustnoucí rodiče určitě nejsou ve sportu lepší než já. Pojďme, pokračujme v závodech. Musíš nás z toho teď dostat. No, poslouchejte všichni. Závod je ukončen. Musíme se usmířit a soutěžit proti rodičům, ne proti sobě. Co to má za smysl? No, když vyhrajete, tak vám koupí trička Pepe Donatyho. Dobrá, ale když prohrajeme? Nemůžete prohrát. Vaši rodiče jsou moc starý a unavený. Vítejte v domě potravin. Dnes vám ukážeme, jak připravit delikatesní krémovou omáčku se šťavnatou slaninou a propečenými vepřovými plátky. To zní lákavě. Tak, Franku, co máš na práci? Vyzývám tebe i ostatní rodiče na soutěž proti nám. Zítra ráno za Tomasovým domem, milý tatínku. No, víš, tatínek je poslední dobou moc zaměstnaný člověk. Ale no tak, bude to docela zábava. Možná bychom si mohli udělat piknik. Hned zavolám matce Mimi. To je vše? Jak budeme závodit? Je tu ještě jedna věc. Jestli vyhrajeme, budete nám muset koupit trička Pepe Donatyho. Ty, Filuto, pojď sem a hezky mě obejmi. Objímat někoho z cizího týmu? Nikdy!
nezapomeň, že jsi nám všem slíbil trička Donatyho, když vyhrajeme. Jasný? Jasný? Dobrá, ale pak vy budete muset udělat něco pro nás, když vyhrajeme. Co nám uklidit garáže? Naše garáž by to potřebovala. Je tam nepořádek. Ujednáno. A ještě jedna věc. Pro nejlepšího atleta dnes jsem daroval speciální olympijský úbor, který byl vyroben jen v omezeném množství a který si vezme na sebe při slavnostním průvodu městem. Jídlo je hotové. Pojďte si vzít. No tak začneme. Neboj se, Franku. Čím víc se dá jíst, tím lépe. No tak snad začneme. Na co čekáte? Milí diváci, organizátoři her se rozhodli, že dnešní soutěže budou pro prudký déšť zrušeny. A teď do studia. Padávky, co je to za lidi? Pro malý deštíček, haha. Jsou to přece sportovci, atleti, siláci. Kde mám tepláky? Musím jim to ukázat. Můžete mi podat majonézu? Majonézu? Nevíte, že je to nezdravé? Co se to tady děje? Piknik? Jsem snad jediný, který se věnuje rozvoji tělesné kondice? Musíš pořádně jíst, když máš být fyzicky fit. Máme tady opravdovou atletickou soutěž. Rodiče proti dětem. Rodiče proti dětem? No, tak na co čekáme? Připravte se, přestaňte se spát, je čas bojovat. Ty jsi pitbull, víš? A to můžeme vzdát. Co ti myslíš vzdát? Jerryho táta může být dobrý, ale i v nejhorším týmu. Ty porazíme. Sival ryba uvízlá na suchu z cesty. Vidíš? Takhle se to dělá. Dělej, Lindo, dělej, házej, Lindo, dělej, no tak. Pohni mi z cesty, s těma ručičkama nemáš šanci. Teď si můžeme dovolit chyby. Dávej pozor, co děláš. Chováš se jako dítě. Tohle je týmový výsledek. Tým? Já nehraju v žádným týmu. Tohle je individuální osobní výsledek. Jeden muž proti celému světu. Trofej patří vítězi. Hele, on soutěží ve všem. Jestli prohrajeme, bude to tvoje vina. Počkejte, vím, kde nemůže být sám. Další soutěž, štafetový běh. Připravit a na místa. Pozor! Nemáte šanci. Start! Běž, utíkej. Za chvíli je tu předávka a pak... hej! Nemůžeme prohrát, já se o to postarám. Běž, Lindo, běž, no tam, běž. Jdi mi z cesty. V pravidlech je psáno, že musíš držet kolík, když probíháš páskou, to platí. Je vám to jasný? No ale ty jsi běžel celý závod sám. To není proti pravidlům. Ne, důležité je, že jsem pořád držel kolík, takže jsem vyhrál. Opět. Vyhráli jsme, ale cítím se nějak zahambený. Jo, všechno zkazil. Myslela jsem, že to bude hezký rodinný den. Jak můžeme zastavit toho strašného maniaka? V žádném případě nedám speciální olympijský úbor tomu bláznovi, ale no, to jsem neobjednal. Aha, perfektní. Trofej patří vítěz. Že ano? Protože to tvůj táta všechno zkazil. Ty budeš muset uklidit všechny garáže. Jménem všech rodičů bych ti chtěl pogratulovat k tvému dnešnímu úžasnému individuálnímu výkonu. Děti utrpěly těžkou porážku. Na znamení našeho obdivu ti zde věnujeme unikátní olympijský úbor pro tvůj vítězný pochod městem. To si na sebe nevezmu nikdy. Je spravedlivé, že kolo vítězů patří tobě. Pamatuj, jeden muž proti světu. Už
Už nemůžu. Můžu si odpočinout. Další je Rojova a pak ti zbývají ještě 3 garáže, Jerry. Je to tvoje vina, Jerry. Vyzveme rodiče. Úžasný nápad. Ahoj děti, je čas na olympijský pochod. Všichni milují vítěze. Tajná skřínka. Už nemůžu dál. Je mi 10 a nemám holku. Jo, to je strašný. Nazdárek! Podívejte se na tohle. Poslední katalog Trainexu. Jsou v něm všechny posilovací stroje, jaký si vymyslíš. Můžeme si ji postavit skoro zadarmo. Vypadni odsud, nemáme o tvoje hloupý nápady zájem, Jerry. Přesně. Koho zajímá posilovna? Máme na práci důležitější věci. Ale posilovny jsou úplný taháky na holky. Kdekoliv vidíte majitele posilovny, vždycky jsou kolem nich holky. Opravdu? Jo. A navíc hezký. Říkáš skoro zadarmo, tyhle věci jsou moc drahý. Ne, podívej se. Tajná skřínka. Jen za 100 korun získáte náhodný výběr 5 výrobků z naší nabídky zboží pro zdraví a fitness, které vám zajistí efektivní trénink celého těla. Frankovo Pospěšte si. fitness centrum. Holky se zblázní, jo, to se zblázní. Potřebujeme dospělýho, aby nám to podepsal. Panečku, to je milé překvapení. Co pro vás mohu udělat? Sbíráme podpisy na každoroční velikonoční petici na demonstraci sebetrýznění a připomenutí, o čem jsou. Promiňte, chlapci, ale sebetrýznění nesnáším. To je v steku. Proč musí být všechno podepsáno od dospělých? To nechápu. Už to můžeme předstírat, že jsme dospělí a podepsat to úplně sami. Podle písma poznají, že to podepsalo dítě. Je jim to jedno. Doufej, že na to ulovíme holky. 47, 48, 49 a 50. To bylo úžasný, Tony. Co jsem vám říkal? Holky milujou kluky s posilovacíma strojema. Máš problém? Neviděl jsi nikdy posilovnu? Nový posilovací stroj od Trainexu. Ale o tom si určitě neslyšel. Jasně, že jo. Mluvíš s profíkem na posilování. Profík na posilování, ty? Tak proč sem nejdeš a neukážeš nám to? Dělej, ukaž nám nějaký cvičení. No, nesteď se, cvičení na břicho třeba. Dobrá. Tahej, no. Slabota, Frank je velký slabota. Slabota, Frank je velký slabota. Můj stroj, můj krásný stroj. Promiň, já jsem nechtěl. Ty seš čulpa, z toho budeš litovat. Tady bych měl být v bezpečí. Vidím tě, Franku. Počkej, až to řeknu bráchovi. Chce tě strašně zmydlit, chlapečku. Zůstaň schovaný, ty jeden srabíku. Srabík, já nikdy potřebuju trochu klidu, abych mohl přemýšlet. Mám velké plány, víte? Veliké. Opravdu? A jaký? To neuhodneš. Připravuju posilovnu. Ale není to báječné, ty takový expert. Franku, počkej, až tě dostanu. Tajná skřínka, konečně. Gratulujeme. Stal jste se pyšným majitelem tréninkové sady Trainexu, která je složená z výrobků nejvyšší kvality.
Vaše skřínka obsahuje moderní sportovní tašku. Posilovač vytrvalosti. Hoďte míč, jak nejdál můžete, pak utíkejte, seberte ho a vraťte se zpátky. Opakujte 50krát. Posilovač paží. Vylezte na strom a zkuste se přitom otočit. Posilovač nohou. Položte lano na rovný povrch. 10 minut přes něj skákejte s nožmo. A sportovní oblek z čistého nylonu. Moderní úbor, který zvýší vaši motivaci a udělá vám potěšení. Je to ošklivý, ale tyhle věci zabraňují přístupu vzduchu. Nemůžeme předpokládat, že všechno bude perfektní, kluci. Ani náhodou, tohle je profesionální vybavení. Holky to budou milovat. Cože? Tomuhle říkáte posilovna? Míč, kus lana, pár rukavic, to je ta nejhorší věc, jakou jsem kdy viděla. Nevidíš, že tě zneužili? Cože? Mě? Tohle je Jerryho posilovna. Moje bude otevřená zítra a bude nejmodernější. Opravdu? S balvanama a hadicema, co? Radši, aby si začal přemýšlet, Jerry. Musím holkám ukázat novou posilovnu a tentokrát nic obyčejného. Všechno je v pohodě, neboj. Můžeme začít s aerobikem. Aerobik, co je to? No, nějak se kroutíš s trenérem podle hudby. Je to úžasný cvičení. Holky to milujou. Takže aerobikoví trenéři jsou populární? Populární? Děláš si legraci? Musíme jenom postavit nějaký stroje, aby to vypadalo profesionálně. A to je všechno. Možná by si mohl vyzkoušet nějaký dobrý pohyby. Co pak toho nenechají? To bude zase něco pro Franka. Co to dělá? Myslím, že předvádí asi aerobik. Naše město se už dost dlouho potýká se zastaralými tréninkovými zařízeními. Jsem proto hrdý, že vás mohu přivítat na otevření Frankova fitness centra. A tímto prohlašuji fitness centrum za otevřené. Vítejte. Není to překrásné? Jak to funguje? Můžeš nám to předvést? No, tohle je jen na ukázku, tedy pro hodně pokročilý trénink. Naší specialitou je aerobik. A můžeš nám předvést, jak to funguje? Je to jednoduché, jenom zatáhnete zapáčku a... Dobrá, jste připraveni se zapotit? Jsou hrozný. Ne, ještě si s nima trochu pohrajeme. Věřte mi, mám něco na mysli, co z tohohle udělá absolutní fiasko. Začínáme. Vprava. Levá. Krok a otočit. Pravá. Levá. Skok a otočit. Páni Franku, to bylo ale cvičení. Jsem úplně zničená. Vy taky? Jo, úplně. To bylo nejlepší cvičení, jaký jsem kdy zažila. Jo, to určitě. A máme skvělý kamarádky, kterým se to bude určitě líbit. Jsi nejlepší, Franku. Jo, konečně. Připravte se na invazi koček, pánové. Chtějí kočky? Budou je mít. Jo. Tady jsou hodiny aerobiku. Věděl jsem, že zatím něco asi bude. O ne, co budeme dělat s dinosaurama, no? Úžasné, Franku. No tak, Franku, kdy začneme? Nemůžeme se dočkat.
ty fotky vyvěsit ve škole. Pro pána. Myslím, že zorganizovali demonstraci sebetrýznění. Učitelka plavání. Kam jdete? Do toho ti nic není. Jdeme si koupit nějaké plavky. Na zítřejší plavání, pitomče. Ahoj, budeme pracovat spolu. Už se na naší spolupráci moc těším. O čem to mluvíš? Jsem totiž učitelka plavání pro začátečníky. Co? To není možný. Kdo by poslouchal takovou pixlu jako si ty? Holky a možná batolata. To je fakt batolata. Muži, já vám ukážu, kdo je nejlepší učitel plavání. Určitě si nenechám ujít, jak ze sebe děláš blázna na plavečáku. Podívej se, vy muži máte jednosměrný myšlení, záblesk hezkého obličejíčku a jste mimo. Úplně mimo. Co tě myslela? Nemám jednosměrný myšlení. Ani já ne. Ne, jasně, že ne. Dobře, poslouchejte, uděláme takový malý testík, abychom viděli, kdo budete potřebovat větší pomoc při plavání. Bazény jsou nejlepší na balení holek. Všichni to musí umět. Poslouchejte, protože to řeknu jenom jednou. Vlezete do bazénu a seberete ze dna ten kroužek. Když uvidíš hezkou holku, tak se na ní pověsíš a oslovíš ji. Nemůžeš plavat a mluvit najednou. No, to není špatný, holky, máte přírodní talent. To je jasné. Chce to jenom praxi. Další, Jerry, Franku, Erichu, Davasi, připravit, pozor, teď! Cože? Máte nejvyšší čas. Dělejte! Co máme dělat? Vy evidentně potřebujete pomoc. Dobrou zdaliště! Dneska, myslím, zůstaneme u seznamování s vodou. To je tvoje chyba. Jaký holky tady potkáme, ha? Myslíš Ingrid? My umíme plavat. Hele, A už brzy budete umět tohleto, aniž byste se odráželi ode dna. Tak, nejdřív se naučíme ponorku. Ponořit hlavu pod vodu. Rozumíte mi? To ne, to dělají mimina. Nechte to! No tak, holky, můžete to udělat líp. Dejte do toho sílu. Máte dělat takový krát! Vidíte, to je co? Ukažte jim hezký obličej a udělají cokoliv. Cokoliv. Tak, jdeme. To je on. Číslo 952. Vaše objednávka potvrzena, 1 model A a 1 jednotka modelu B. Ne, model B, ne, proboha ne. Model A a model B, Iva. A nepředpokládám, že bych mohla ten druhý vrátit. Zpátky dobrou zdaliště. mám nápad. Jestli budeme líní pokaždý, když po nás něco budou chtít, tak nás nechá bejt. Ať se neutopíte. Někteří z nás se stanou sportovní hvězdou. Dobrá, konec řečí, do bazénu a trénovat. Ahoj. Já to tu další den s tou pixlou nevydržím. Prosím. Chlapci, budete zvláštní plavecká třída. Jmenuje se Ulrika. Ahoj. Vaše původní učitelka tu není. Budu vaše osobní instruktorka. Mohli bychom dělat ponorku, prosím? Prosím. Jak řekl velký poeta Horabilius, jste skuteční pionýři hloubky.
Měl bych se jít představit, nejedná se přece o nic jiného. Ahoj, jsem váš kolega z velkého bazénu. Zajímá mě vaše technika, dosahujete podivuhodných výsledků. Ale samozřejmě, chlapci se budou moct brzy přesunout do velkého bazénu. Celou dobu jsem měl nohu na dně. Je těžké si to zapamatovat. Musíte se naučit něco jako porozumět vodě. Vidím, že se toho mám ještě hodně učit. Jediné, co opravdu nechápu, je to, proč bych měla za to něco platit. Zjevně proto, že nechci tu mužskou verzi. A ze soumraku temnoty vnější slupky přichází rozbřesk a den. Ano. Jak se vám to líbilo? Nádhera. Neuvěřitelné. Tu knihu si koupím. Naučím se to z paměti. No tak, plavat, co to tam děláte? Vy bando slabochů, odpočíváte? Přichází rozbřesk. Bravo, bravo, bravissimo, bravissimo, bravo. Dobře, chlapci, řada je na vás. Co to s nima je? Dovnitř! Bojíte se trošku vody? A sundejte si rukávky! Myslím, že zůstanou ještě chviličku se mnou. Dneska jsem uplavala 1000 metrů za 25 minut. Já taky. Dostaneme se do týmu. Stanou se z nás slavné plavecké hvězdy. Viděla jsi někdy, jak vypadají profesionální plavci? Zvlášť ženský? Začínáte být pěkně namakaný, no. Hodně štěstí. Ahoj. Nechvátej tak s tím jídlem, Jerry. Proč tak spěcháš? Jdu k Frankovi. Začíná náš kroužek. Co? Mám dojem, že ta učitelka plavání začíná mít na chlapce velký vliv. Možná bych si s ním měla promluvit. O to se nestarej, nech to plavat. Udělám to přece já. Možná, že máme alergii. Nebo že se bojíme hluboké vody. Ano. Musíme něco vymyslet. Zničím si šanci stát se modelkou nebo televizní hvězdou. To ne. Já, Ulriko, to je prima sejít se dřív, než přijdou děti, že? Půjdeš se mnou po tréninku na celerový drink? Platím já. Rád bych se něco dozvěděl o tvé metodě. S radostí. No, to je vzkaz od mé matky, kde říká, že mám noční můry z hluboké vody. Já taky. Tak myslím, že máme být v brouzdališti. Co? Zbláznili jste se? V brouzdališti s těma batolatama? Proč se sem teda nepřijdete podívat? Já vám ukážu, co dokážou. Ukažte mu to. Ponorko! V mojí třídě se naučili i mnoho jiných věcí. Kdo byl největší z antických básní? Aristofoklos. A kdo byla nejsilnější žena na světě? Grykova můza! Na ulici je něco divného, nemyslíš? Vy muži máte jednostranné myšlení. Jakmile vidíte hezkou tvář, uděláte všechno, čtete poezii, děláte salta, zvete mě na celerový drink. Ježiši, ty jsi jako stará sufražetka. Co je na tom špatnýho? No, makal bys stejně tvrdě, kdyby sis nemyslel, že jsem pěkná. Ale my vás máme rádi takovou, jaká jste. A víte vy, kdo já jsem? Kluci jste fakt hňupy. Věděli jsme, že je to Ingrid. Takže vy umíte plavat? Tak tedy plavte. Budete plavat 48 hodin v kuse, vy lháři. To je všechno tvoje chyba. Proč si nás nechal zařadit do její třídy?
Myslím, že to bylo od Ingrid dost dobrý. Jo, to přesně ukazuje, jaký chlapy jsou. Jsou pěkně povrchní. Není z té mýdlové opery? Myslíš, nějak divně smrdí. Ahoj, nejste náhodou z televize? Dáte si zmrzlinu? Noční sova. Co je s tebou? Číst si komiksy pod peřinou při baterce, když si všichni myslí, že spíš, je vyčerpávající. Páně Jerry, ty jsi překročil večerku, to je vzpoura. Jak dlouho jsi byl vzhůru, prosím tě? No jak dlouho? Do 11. To není moc dlouho. Na Silvestra jsem byl vzhůru do 1. Do 1? Vydržím být vzhůru daleko díl. Sadím se, že dokážu být vzhůru mnohem díl. Nikdo nedokáže být vzhůru díl než já. Dobře, tohle se dá vyřešit. Uděláme si soutěž. Ten, kdo vydrží nejdíl, vyhrává, kluci, jo? A jako poctu nadcházejícímu jubileu budeme pořádat skautský závod. Předpokládám, že se zúčastníte i se svým synem. No, to je přece samozřejmé. Ten skutečný duch skauta. To spojení disciplíny a nadšení, život v divočině a tajná společenství, nádhera. Ano, a skaut přijme porážku bez poznámek. Seber se a zkus to znovu. Soutěž se bude konat na tajném místě uprostřed lesa. To místo znají jen vedoucí. Ale jak to teda najdeme? Dozvíme se to po telefonu. Vedoucí zavolá jednomu z pomocníků a řekne, kde se setkáme. Pomocník pak zavolá dalšímu a ten dalšímu a tak dále, tak dále. Dávejte pozor. Spát máte doma a ne ve škole. Já vyhrál. Já byl vzhůru fakt dlouho. Já taky. Do kolika hodin? To přesně nevím, ale určitě díl než ty. Jo, já vydržel do 3:30. Vážně? Kecáš. To nemůže dokázat nikdo. Budeme to muset zopakovat. Co to má za smysl, když to nemůžeme nijak prokázat? Uděláme telefonní štafetu. Budeme si telefonovat a zjistíme, jestli jsme vzhůru. Kdo nezvedne telefon, prohrá. Tak to je ten nejblbější nápad, jaký jsem kdy slyšela. Jaká je odměna pro vítěze? Nový mozek? Jděte napřed a nesmějte se. Vy jste nebyli vzhůru díl než do půlnoci, holky. No vážně? Vsadím se, že vydržím vzhůru díl. Tak se vsaď o co chceš, prohraješ, ani se nenaděješ. Jsem si jistá, že vyhraju. A jestli některý z vás vydrží vzhůru díl, slibuju, že s ním půjdu do kina. Dobrá. A jestli vyhraje některá z nás, vy nám zaplatíte kino a nebudete smět s náma. Žádný problém, stejně vyhraju já. Jdu do kina s Lindou. Dobře, tak si budeme v noci volat.
a nejlepší zvítězí. Jak se mohla slíbit něco takového? Co když ti nezbyde nic jiného, než s nima do toho kina jít? Klídek, ti kašpaři nemají šanci. Haló? Co je to za kravál uprostřed noci? Co to má znamenat, že telefonuješ v takovouhle hodinu? Zbláznil ses? Koukej zalíz do postele a spát. Zítra cvičíme zapalování táborového ohně. Co chceš? Spím! Mám asi špatné telefončí. Co ti myslíš? Nemůžeš jen tak volat lidem uprostřed noci. No? No tak, Jerry, zapal ten oheň. Zítra jeden jde. Franku, 2 lístky na moje srdce ve tvých rukách, prosím. Ten telefon byl ale blbej nápad. Volat jeden druhýmu uprostřed noci. Když si usnul, ten telefon tě přece úplně probudil. já už nechci soutěžit. Teď se z toho nevykroutíš, Lindo. Počkejte, stlumíme vzvánění telefonu na minimum, tak, aby je bylo sotva slyšet, pak nebudou budit rodiče. Jo, to by mohlo fungovat. Ale co když někdo usne? Kdo nezvedne sluchátko, prohrává. Zavoláte dalšímu. Je čas jít spát, je pozdě, zlatíčko. Jasně, taťko. Dobře. Jsem vzhůru. Haló? Já nespím, jsem vzhůru. Erik musel usnout. Úspěch, ten nejlepší vyhrál. Halo? Halo? Kde jste kdo? Vedoucí! Jerry! Zbláznil ses úplně. Co jsi to provedl s tím telefonem? Uvědomíš si, co jsi provedl? Teď nikdo neví, kde se má setkat s vedoucím. Ahoj. Kdo vyhrál? Dobré ráno, Nuli, jak pak jste se vyspinkali, ha? Zkrať to. Máš problém? Kyselý hrozny, co? Je na čase si promluvit o mé výhře, Lindo, ty a já jdeme spolu do kina, víš to, jo? Varovali jsme tě.
Dobře, ale koupíš lístky a popcorn. To by mě zajímalo, co je s Jerrym. Asi ještě doma vyspává. Pana vedoucí! Jdi do mašiny a podívej se po něm, ano? Tati, já už dál nemůžu. Jsem unavený. Přestaň fňukat, je to celé tvoje chyba. Pohni se mnou, cucáku. Sbírka žab. Něžní tvorové přírody. Tak sladce si vychutnáváte svou stravu. Tak, efendi, vaše krávy jsou teď moje krávy. Bylo by potěšením, šejku. Moje žena bude šťastná, miluje ranní koupel v mléce. Ty krávy dám doručit do města. Moji lidé je naloží do speciálního letadla a odvezou je do mého paláce. Tak pojedete do světa. Ale ne, můj malý obojživelý přítel. Ahoj, Diku. Co to děláte? Mé díky patří to večery, chytil jsi žábu velmi vzácný druh. Crocus bilius, zelenohrdý, zpěvný. Mám s ním velké plány. Ale nehodláte ho sníst? Nebesa ne, představím ho ostatním kamarádům. Chceš je vidět? Tak tohle je Hopus fronticus. Tahle žába byla schopná přeskočit i špičku kostelní věže. A tady je Ribbit ribitus, menší skvrnitý skokan rybidičný. Jméno dostal podle svého volání. Ribbit. Malá ukázka, přátelé. Netlačte se tak. Úplně šílí, když zaslechnou volání Ribbit. To je síla. Já mám taky takovou sbírku mravenců. Jerry, proč si nezaložíš sbírku žáb? Naplní ti tvůj život. Podívej na ty malinkatý krásný králíčky. Malinkatý krásný? To je teda úchylný. Hej, smrkáči, jak to jde? Strať se, Jerry, nevidíš, že máme práci? Typický vypočítaný krok, Jerry. Ale já vím o něčem, co je daleko zábavnější, o sbírce žab. Nejdřív mravenci té žáby dosáhl z 9,5 stupňů cvokometru. Žáby jsou slizký a smrděj. Jsi ale docela dobře oblečenej. Dobře, zapomeňte na žáby. Založíme si radši sbírku králíků. Šel jsem kolem z Verimexu a nějaký holky tam nad nima šílely. Kam tím míříš, Jerry? Když budeme mít králíky, holky se na nás budou jen lepit. My si založíme sbírku králíků a ty slizkých žáb. Ale ta sbírka králíků byl můj nápad. Teď je náš, blbečku. Pojďte, kluci, jdeme na králíky. To je krásný náhrdelník. Ten mi dala máma. Dostala ho před lety na cestě do Egypta. Staří Egypťané považovali žáby za posvátná zvířata. Můj brácha Tony miluje žáby. Kdy jsi měl sbírku žáb? Fakt? No, jsou to i má nejoblíbenější zvířata. Tak to máme jeden samec a jedna samice. Udělali jste dobrý obchod. Jak to? Ta dáma bude mít mláďata, ale ty vám neúčtujeme. Ano? Je skvělý. Tady, finito. Skvělý, teď dej ty králíky dovnitř a holky se začnou rozplývat, jen co je uviděj. Doufám, že si Tony všimne mého náhrdelníku. Hej, holky, pojďte sem. Co po nás chceš? Máme pro vás překvapení.
Hezký překvapení by bylo, kdybyste nás nechali bejt. Dobře, zapomeň na to, ale pak se nedozvíš, co to bylo. Povídání nás nezabije. No, co tomu říkáš? Myslím, že asi upadnu. Zapomeňme na to je v pohodě. Co ti králíčci? Mají miminka, nádherný. Odporný. Co? Jsou sladoucí králíčci? Víte, že jim musíte měnit podestýlku? To je ale puch. Fuj. Ale co jim říkáš? Neznáším králíky. Mají hrozný zuby. Fuj, fuj. Máš pravdu, vypadá jako Jerry, ale... Jsou to smradlavý koule. Jsou hnusný. Hezký náhrdelník. Nevěděl jsem, že se holkám líbí žáby. Mám doma pulce. Jestli máte zájem... Ne, díky. Dneska jsme jednu blbou sbírku už viděli. Není to skokan rybničný? Mýval jsem ho, když jsem býval malej. Mám doma ve sbírce pulce skokana rybničnýho. Zajímá tě to? Jasně, ukaž mi ho. Můžeme taky? Jasně, že jo. Potřebujeme svou vlastní sbírku žáb a lepší, než má Jerry, jo. Osmdesát, 81, 82, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak tomuhle se říká sbírka. Pěkná sbírka, Jimmy. Jerry, hlavně, že se ti líbí. Moje nejoblíbenější žába vypadala zrovna takhle. Skokanka rybničná. Jo, je taková milá. Ten rybí zvuk poblázní žabáky v okolí. Musíš na ní dávat pozor. Ty víš o žábách všechno, Tony. Jestli tě zajímají žáby, máme jich plný nádrže u mě v pokoji. Žádný pulce. Žáby. Teď ne, Franku. Bojíš se? Máš strach, že naše sbírka je lepší než ta tvoje, ha? Zdá se, že všichni sbíráte žáby. A staráme se, aby se nám tam nepřimíchaly žabí holky. Jsou to kluci. Co ty na to? Podíváme se na jejich sbírku? Možná by to šlo, nemám nic na práci. Tak jdeme. Jo, super. Můžu se jít podívat s vámi? Ani náhodou, strať se. Rychle, musíte chytit letadlo. Perfektní. Okno ve Frankově pokoji je otevřený, tak zaspívej, paní Skokanová. On má fakt mraky žáb. Tahle dodávka pro šejka se nesmí opozdit. To je ale krásná sbírka, Franku. To jsem rád. Je to sbírka neviditelných. Kde ty žáby jsou? To jsem sem šel kvůli ničemu, jdu pryč. Jste vůbec schopni něco udělat? Ale my jsme fakt měli sbírku žáb. Pitomci. No tak, vypadni odsud! Strašej mi zákazníky! Jsou tvoje? Vraťte se! Haló, vraťte se, prosím, neublíží vám! Ohrožení žábama. Nechci tě strašit, příroda volá. Síla divočiny, velká síla. Naléhavé. Motory na ten náklad nestačí. Musíme ty krávy vyházet. Nasaďte jim padáky. Cože? Naše žáby. Tak je odsud dostaň. Vraťte je do rybníka a dělej. Ochu. Vidíš? Říkal jsem, že máme sbírku žáb. Teda tolik žáb, to je fakt odporný. Co pak nemůžete dělat něco normálního? To je ten rozdíl mezi náma. Ty se bereš každou žábu, na kterou přijdeš, já si je vybírám podle jejich krásy. Olízla mě! Fuj! Je to jenom žába. Jo, ale žáby jsou odporný. Fuj! Nechutný!
šílený. Už nechci vidět žáby jinak než jako šperky. Chce se mi zvracet. Tak. Žádný blbý žáby. Asi bychom se měli na domácí mazlíčky vykašlat. Je s tím trochu moc starostí. Pojďme si k tobě zahrát na kovboje a vetřelce a pitomce tam nepustíme. Vzpomínáte si ještě na ty 2 králíky? Jo? Budou mít mladý. Hej, Franku, to jsem netušil, že máš tak moc rád ty malinkatý králíčky. Spaste se, nejdřív záplava žáb a teď zamuření králíkama. Příroda se mstí. Je ti dobře? Příroda zešílela, co nás ještě čeká, ryby na suchu a letající krávy.